Michal Klapa, kapitán Karlových Varů, nejlepší hráč týmu hostí. S jakou náladou se povodí, že asi velké zklamání, protože ty body byly tady na dosah. Je to škoda. Těžko se mi mluví, hůř se mi to hodnotí. Byl to vyrovnaný zápas, pro diváka pěkný. Zajímavý, dotáhli jsme to v poslední třetině, kdy to bylo zase 4-2, jak se nám to povedlo dotáhnout. Prostě hrubka jednotlivce a následná přesilovka. Přišli jsme 8 vteřin před koncem o nějaký ten bod. Je to prostě špatně, to zklamání a nám nezbývá nic, než se z toho prostě oklepat. Je to i zkušenost ten výsledek a třeba i ta koncovka? Ta neskušenost bohužel v tom hraje velkou roli, ale nám nezbývá nic jiného, než prostě vzít si z toho nějaký ty zkušenosti a v tom prostě boji o záchranu toho využít, ale říkám, tohle se nemůže stávat 8 vteřin před koncem prostě z přesilovky domácích po nějaký naší prostě osobní chybě přijít takhle bude je prostě fatální. Děkuju. Taky díky.